Dobrá, Johne, jde ti to skvěle. Právě hraješ o celých $500. Hodně peněz. Dobře, nyní soutěžní otázka. Který z těchto lidí byl hostující hvězdou show Ed Sullivana v roce 1958? Pamatuj, stále máš 3 nápovědy. Zeptat se publika, zavolat příteli, a nebo ducha. Ducha. Ducha? Ano, ducha. Vyvoláme mou babču. Na tu show koukala pořád dokola. Rozumím. Vyvoláme babičku. Ano? Babi, tady John. Mám rychle. O, Jonathane, tak ráda slyším tvůj hlas. Dobrá, soustřed se. Který z těchto lidí byl hostující hvězdou v show Ed Sullivana? Musím ti toho tolik říct. Už máš děti? 1958, babičko. Kruci písek. Chceš vědět, jaké to je v zárobí? Babi, chci slyšet o show Ed Sullivana. Poslouchej, ty stará. Nejsem stará, jsem mrtvá. Možná bys to měl asi zabalit. A ty taky sklapni. Musím ti říct, kde je zakopán rodinný poklad. Babi, tady jde o $500. Roger Williams, Elvis Presley. No to byl fešák. Když měl klobouk, vypadal vážně skvěle. Už dost o klobouku. Čas už skoro vypršel. Babi, Louis Armstrong, Judy Garland. Každý to má vlastní dimenzi. Čím víc jich přijde. Jaké dojemné setkání. Dobrá, Johne, jaká je tvá odpověď? To je fuk. B. Elvis Presley. Konečná odpověď. Mám pro tebe moc špatné zprávy. Kruci, babi, přišel jsem o $500. Kruci písek, jo, moje noha.